Jsme tedy vstoupili do nového roku s Pavlem Šporclem, kdo by neznal našeho předního českého houslového virtuóza. Samozřejmě ano, šátek na hlavě a modré housle, ale zdaleka to není Pavel. Také Pavel je skvělý vypravěč a táta a muž s velkým srdcem, k tomu se dostaneme. Takže vítejte v novoroční kavárně Českého rozhlasu Dvojka, Radio Kafe Vinohradská 12. Ahoj Pavle. Ahoj, dobrý den. Jsi rád, že jsi v kavárně, jsi kavárenský typ? Jsem velmi rád, že jsem poprvé v této kavárně. Kavárenský typ úplně bych se nepokládal za, nicméně kávu mám rád, takže máte tady moc dobrou kávu a děkuji za pozvání a ještě jednou i ode mě všechno nejlepší do nového roku. No tak vy asi úplně nehrajete, vy housli jste v kavárnách, nebo se pletu? Kde všude si hrál nebo vůbec nehrál třeba? Kam všude se dostane virtuóz hrát? V kavárnách jsem samozřejmě hrál při různých příležitostech. Hrál jsem v mnoha koncertních sálech, samozřejmě v divadlech, dokonce na letišti Václava Havla, na terminálu 2. Hrál jsem v jeskyni, což bylo velmi zajímavé, protože kolem mě lítali netopíři. A byla tam neskutečná zima, což mě vůbec nenapadlo, když se ten koncert připravoval. A dokonce jsem hrál na nádraží. Dneska už i před Vánoci vím, že třeba operní kolegové dělají vánoční mši, ale já jsem už asi před možná 20 lety, když jsem začínal, tak jak jsem chtěl jaksi nalákat nové lidi do koncertních sálů a na klasickou hudbu, logicky, tak jsem byl takový ten první začínající. A jednou v Budějcích na nádražích jsme s kolegou, tedy se sochařem a s kamarádem Petrem Šelem, udělali takovou akci, kdy jsme zařídili, že na jednu hodinu v nádražní hale nehlásili odjezdy a příjezdy vlaků a udělali jsme tam takový minikoncert. Takže opravdu v jednu chvíli, kdy já jsem hrál Johanna Sebastiana Bacha Čakonu, což je veledílo 15-minutové, opravdu ne, samozřejmě je to Bach, tak v jednu chvíli stála plná nádražní hala lidí a poslouchala krásnou Bachovu hudbu a já sice si nikdo nestěžoval, ale věřil bych tomu, že někteří z nich opravdu ten vlak nestihli, protože zkrátka to hlášení nebylo. No tak není to krása nestihnout vlak, protože prostě poslouchám Bacha a housle. Říkám, nikdo si nestěžoval, tak doufám, že to tak brali. Mně se teď líbí, že na těch nádražích, teď třeba tady na hlavním u nás v Praze, ale kde i ve světě, je vždycky ten klavír a někdo tam jde a zahraje. Mně to přijde tak krásný. Je to samozřejmě krásný. Hudba je sama o sobě krásná, takže když člověk někde jde a slyší jeden, dva tóny nějaké krásné melodie, tak má hned úsměv na tváři a o to jde. Pavle, já musím ještě skočit k tomu, co máme všichni velmi aktuálně v sobě. Mnozí ještě jsou doma a ani nevylezli ještě z vánoční a novoroční atmosféry. Já jsem se vždycky těšila do školy, že si budeme říkat, co jsme dostali k Vánocům. Tak prostě něco jsi dostal k Vánocům. Co já jsem dostal? Hele, mě spíš vždycky se omlouvám, jako mě se vždycky zajímá, co já můžu dát těm jiným, protože přeci jenom dneska ta doba je taková, my jsme si dokonce, já mám Vánoce velmi rád, taky, jako ale my jsme si dokonce říkali, že by nebylo špatný jakoby ty dárky úplně zrušit, protože přeci jenom přes ten celý rok v té dnešní konzumní době, řekněme, i když my to nepřeháníme, tak všichni máme vlastně všechno, co opravdu nutně potřebuješ, to si prostě koupíš, nebo většina. Tak no, já jsem měl tu velikou radost, že jsem mohl rozdat spoustu hezkých dárků, ze kterých jsem měl radost. Například Báře jsem dal mikrofon bezdrátový, protože moje manželka Baruška, kterou zdravíme, samozřejmě ano, měla tu být místo mě, tak já jsem taková náhrada tady dneska. Ale měla tu být a ty si tu místo měla tu být místo tebe. To je pravda vlastně, ano, děkuji. Ona nádherně zpívá, začala zpívat, opravdu se tomu velmi věnuje a přála si bezdrátový mikrofon, se kterým by mohla vystupovat i na veřejnosti, tak ten například dostala. Tak já jenom, že tě, Barunko, zdravím. Barunka je nemocná, proto dorazil manžel Pavel a my si Barunku samozřejmě pozveme, tak prosím tě, přines ten mikrofon a zaspíváš nám v kavárně, jenom abychom se takhle na dálku dohodli. Ano, a to je skvělý nápad, protože ona opravdu zpívá krásně. No a těch jiných darů bylo samozřejmě hodně, ale ten pro mě velmi
zásadní a pro všechny naprosto překvapivý byl náš výlet do Londýna na tři dny, na tři noci. Zážitkově takový trošku nákupní, tedy pravda, ale zážitkový dárek do Londýna, když jsme vyrazili úplně celá rodina, tedy všechny tři dcery jsme vzali, 19-letou, teď už skoro 19-letou Lily, 12-letou Violetu a 10-letou Sophie a samozřejmě z Báru a se mnou. A vyjeli jsme, a to si dovedete možná, no já nevím, jestli si to dovedete někdo představit, se třema, čtyřma ženskýma. Já jsem se zařekl, že já opravdu nic nepotřebuju. No to si takže, musíš říct. No, tak a musíš si, přesně tak. Já jsem si koupil akorát ponožky možná nebo vestu vlastně, ale vůbec jsem nechodil, já jsem byl pouze doprovod. Jo? A musím říct, že mě to neskutečně jako bavilo, víš? Mm-hmm. Nebylo to, když takhle někam jdeme, někam jdeme a teď ty ženský, nebo ty holky furt, kup mi tohle, pojďme tamhle. To mě jako chlapa hrozně rozčiluje, protože já nakupovat jako nepotřebuju vlastně, že jo, nejsem jako fanda nákupu. Ale když jsem byl jenom ten doprovod, já jsem si to vysloveně užíval, mm-hmm. jakoby s nima tu radost, když, a teď jsem to udělal, tak jakoby jsem se pokusil výchovnou metodou, mm-hmm. takže ty mladší, vlastně i ta Lily, i ta starší, dostali obálky a v těch obálkách měli přesnou sumu peněz, limit. A teď museli, a nebylo to nějak závratného kor na Anglii, a oni museli opravdu velmi přemýšlet, za co to utratí, aby jim ještě zbylo, a dokonce jim zbylo poměrně dost peněz, takže oni jsou zase tak chytrý, že to chtějí vyčenžovat naspátek za český peníze, aby si to mohli třeba utratit tady. Ale museli přemýšlet. No. Bylo to opravdu jako moc hezký a takový hezký, rodinný, romantický. To si byl opravdu úžasný a milovaný Ježíšek. Ano, to úplně si umím dámy představit. Teď vidíš jen taková vsuvka, ty máš své modré housle a budeš hrát, nebo uměl bys hrát i na klavír? Dělal jsi někdy klavír? Nebo vůbec? Dělal jsem klavír na Zušce chviličku a potom samozřejmě klavír je druhý, nebo na konzervatoři je druhý povinný nástroj. Většina muzikantů si vybere klavír. Takže dělal jsi klavír? Hrál jsem klavír 4 roky na konzervatoři a pak vlastně tu stejnou skladbu, se kterou jsem končil, tady tu jakoby po maturitě, tak jsem potom použil na přijímačkách na AMU, když jsem se vrátil ze Spojených států. Tam jsem musel udělat přijímačky i z klavíru, že jsem dostatečně schopný hrát na klavír, abych ho potom snad tam nemusel studovat jako druhý nástroj. Nějak tak to bylo. Takže hrál jsem tenkrát taky Bacha, dokonce do dneška kousek toho umím, ano. No tak uvidím, jestli tě nepoprosím, aby si sedl za piano. Teď mi to bych tak vám nepřál. Na druhou stranu, já jsem na ty housle teďka celý týden nehrál, možná, že mi to na ten klavír půjde líp, protože ten je naladěný, že klavír je celkem jednoduchý na tohle. Hele, to je teď naštěstí, na mě ukazují informace pro tvé štěstí, že není ozvučený. Není, samozřejmě, já jsem to věděl. Není ozvučený pro éter, takže pro nás bohužel, pro tebe bohudík. Ale to byla moje další otázka, Vánoce, všichni trochu vypneme, nebo máme tu možnost. To znamená, že ty si můžeš dovolit chvíli necvičit. Teď si říkal, týden si nehrál. Týden je hodně pro houslistu, že necvičí? No já si to přímo jaksi ordinuji, opravdu přes Vánoce. Asi 10 let po sobě jdoucích jsme byli na horách každý rok. Letos jsme poprvně vynechali, takže tam jsem měl skoro 14 dní, vlastně 26. jsme odjeli a vraceli jsme se, když holky museli jít do školy. To znamená, to by letos vycházelo třeba na 5. A tam sebou housle nemám, vlastně mám sebou takové ty dovolenkové, na které cvičí Violeta. Na ty necvičím já, na ty cvičí moje dcerka. Violeta, ano. Violeta. My dokonce vlastně sebou bereme i malé violončelo pro Sofii. Takže my, když jedeme na hory, tak já mám volno, ale holky cvičí. Ty musí. Takže to mývám 14 dní. No, a v létě, a projeví se to? A v létě, no, a v létě to mám třeba měsíc volno. A když jsou jarní prázdniny, které si také vždycky minimálně rok dopředu musím dát do kalendáře, abych tam neměl žádný koncert, tak taky nehraju, takže já se docela jako flákám, ale musím říct, ale že záměrně, dělám to absolutně záměrně, protože si člověk potřebuje odpočinout a také hlava, samozřejmě psychika. Jsem naštěstí mám tu vlastnost, tu
určitou rychlost vrátit se zpátky do formy, takže mě za 2, za 3 dny už jsem vlastně v té formě, v jaké jsem byl třeba před tím měsícem, i když je pravda, že asi po letních prázdninách, po měsíci volna bych hned nešel hrát do Carnegie Hall nebo do Rudolfína nebo velký koncert, ale do té formy se dostanu poměrně rychle. Říká se, že jezdíte, kromě letošku, kdy jste byli na velkých nákupech v Londýně, jak jsme slyšeli. Velkých, no byli jsme se tam podívat, Violeta tam byla poprvně, no, tak jsme taky, ano. Že jsou to 4 ženy. No to je pravda, ano. Ano, bylo to. Nemusí být mnoho tašek, je to pravda, prostě to je velká záležitost. Ale ty třeba můžeš lyžovat, nebo si musíš, máš přece nějaký limit, co nemůžeš pro to, aby ses neohrozil tu nejcennější věc, krom hlavy a srdce, což jsou tvé ruce. Určitě. Já jsem byl jeden úplně z prvních na svahu, kdo měl helmu. Kdysi. Ano, je to těch 15, 20, 25 let, nevím. Všichni na mě tak trošku koukali a já jsem vždycky byl jako poměrně opatrný. To se týká i lyžování samotného. Nejsem žádný rychlostní jezdec. Holky jezdí už o něco rychleji než já, vůbec mi to nevadí. Stejně jako nejsem rychlo řidič auta, nejsem šílenec prostě. Jezdím rád svižně, ale ono to má určitou hranici, ta moje svižnost. A já samozřejmě myslím na to, že bych se tam neměl zlámat, ale na druhou stranu nic se nesmí přehánět a čím víc člověk na to myslí, tak tím dřív se zláme, že jo? Takže to nemá úplně jako smysl. A takhle takovýto pohled já mám vlastně celý život. Jako nebát protože se úplně. Vlastně nebát se a nepřehánět ty věci, protože bych nemohl dělat nic a jak já vždycky říkám, pak v zimě nebo kdykoliv vlastně vyjdu ze dveří, tam bude něco pohozený, tam zakopnu a tu ruku si zlomím. Stejně jako jsem před 3 lety tuším, nebo když jsem měl v únoru, to bylo, tak jsem měl koncert v Carnegie Hall, můj první v New Yorku a taky jsme si řekli, že v tom zimním období, tedy kvůli mně, nepojedeme na lyže. Jeli jsme až na jarní prázdniny. A samozřejmě napadl sníh, byla ledovka, já jsem šel do stromovky se psem, tam jsem sebou švihnul, jo, a narazil jsem si, nebo možná jsem si skoro zlomil, nebo nalomil jsem si žebro. Zlomený nebylo, protože jsem se mohl jakž tak hejbat, ale to ukládání do postele bylo opravdu velmi složité a tam jsem si znova uvědomil, že nic se nesmí přehánět a že stejně jako lyžu, tak můžu běhat, občas hraju i tenis a jediný, co opravdu jsem si zakázal, jsou míčové hry typu basketbal, volejbal, protože tam už nemám absolutně žádnou kontrolu. To se sem hodí, to je jedno, že nebude hrát na klavír, housle jsme tu ještě neměli, Pavle. Ještě ten doutník tady mi chybí, ten jsem teda taky dostal k Vánocu, když jste se ptala na začátku. A takže ty doutníčky. Občas, hele, třeba 5 za rok, jo, no, ale velmi rád a s chutí a Bára mi dala teď k Vánocům. Vynikající, už jsem je chválil doma, nemusím to říkat znova, ale opravdu. To my rádi slyšíme. S tím zraněním, jak jsme se bavili, nebo co všechno hrozí, nevymlouváš ty se potom doma na domácí práci, že třeba nemůžeš loupat brambory, krájet maso, aby sis neufik prstík a tak jako, co bychom tě nikdy neviděli dělat doma za domácí práci a co třeba bychom tě viděli dělat? To se musíš zeptat Báry. Já se jí zeptám, až přijde. Já jsem za začátku snažil se na něco vymlouvat, ale teď už po těch letech jsem zjistil, že to nemá vlastně vůbec cenu. Jako Baruška umí spoustu věcí, teda musím říct, ona je náš takový opravář, lakírník. No, já nevím, ona je vlastně všechno, no. Když je potřeba, já samozřejmě ten hřebík teda zatluču, no. Vidím to nadšení jako na tobě. Opatrně, no. Snaží se mě jako nutit občas vyníst ty odpadky, no. Po těch 10 kroků udělat můžu, je to pravda. Nezraníš, je pravda, no. Že mi to musí jako připomínat. Mě to je moc samotného nenapadne, ale už jsem se naučil uklízet si boty, tak to je, myslím, že za těch 15 let docela velký pokrok. Já se jenom ptám, že asi všichni tady naše hosty v kavárně a věřím, že i posluchače zajímá, co tak houslista, takový špičkový virtuos, jako je Pavel Šport, co prostě dělá takový ty obyčejný práce. No. Já jsem se uvaříš něco? Nebo... Ano, já vařím. No vidíš, vařím rád. Taky pětkrát do roka? No, hele, včera jsem dělal třeba karbanátky.
karbonátky. Já jsem se, když jsem byl v Americe a potom hlavně tedy ty dva roky v New Yorku, tak jsem se naučil vařit, jak se říká, co dům dá. Takže tam jsem měl hodně málo peněz a cokoliv prostě mi zbylo v lednice, tak z toho jsem něco uklohnil, stejně jako teď. Takže tenkrát to řešil kečup. No počkej, stejně jako teď? Teď jako to zase zní, že v lednici nic nemáme, nebo jestli tady smějete všichni, no tak my občas něco, my samozřejmě vás, občas, ale... občas něco máme v lednici. No. Včera byly karbonátky s kečupem, chápu. Včera byly karbonátky... Počkej, ne s kečupem, s majolkou. To ještě lepší. No počkej, ale v té keto dietě, co my teďka držíme, tam můžeš majolku. Jo, tam nemůžeš kečup, ale můžeš majolku. To je vlastně pravda, to vám musím říct. Já jsem si objednala, Pavel, kafe na počátku našeho povídání, já džus. Jsem si dala pomerančový džus, nevím, vidíte na tom někdo něco špatného, já ne. A ozvalo se, no počkej, to nemůžeš, v tom je cukr. Já říkám, já ale nemám dietu, já jo. Takže teď jsme u toho, ty máš dietu, vy máte dietu. My jsme jak se to? Před rokem bavili o tom, že nejíš chleba, pečivo. Já, pečivo. No chleba. Říkala dokonce... si, že pečivo nejíš. No jen některé, třeba peču žitný chleba, ten jím. No žitný to je trošku. Jím. A když si uděláš doma, tak je něco jiného. To je pečivo, no. Ale Bára začala s keto dietou, teď je ve takzvané třetí fázi a já jsem rovnou naskočil do třetí fáze, protože ta první fáze je taková hodně umělohmotná, aspoň se mi zdálo. Zkrátka keto je vlastně bez sacharidů. Ano. No. A proteinová hodně. Proteinová hodně. Takže my jsme, abych to jenom zkrátil, my jsme hodně omezili cukr, takže nejíme pečivo, nejíme přílohy. Mm, ale jedí majolku a kečup. A jíme majonézu, kečup ne, ten je hodně sladký, kečup ne. Majonéza se smí, vajíčka se smí, maso se smí, samozřejmě a tak. A já jsem zubnul 8 kilo za 2 měsíce, to je jenom díky tomu. A Bára taky zubla vlastně 8 kilo, tuším. Takže my jsme... Musíme všechno nakoupit. Měl jsi pocit, že to jako... Hele, mě k tomu přimělo to, že já jsem byl pracovně v Hondurasu na krásném ostrově Roatán, což je takový panenský ostrov, tam ještě turisti to opravdu jako nezničili a je to tam moc krásný. A rád si tam byl, předpokládám. Byl jsem tam točit nějaký spot. Jsem tváří něčeho a byl jsem tam točit spot. A... tam jsem byl takřka na dietě, aspoň jsem si to myslel, jedl jsem samé ryby, že? No. A přijel jsem a měl jsem o 2 kila víc. No ale toto. A pak jsem si uvědomil, že jsem tam pil piňa koládu. A ta je opravdu hodně sladká. Takže jsem měl najednou o 2 kila víc a to už bylo skoro, no to bylo o 10 kilo víc, než před 15 lety, když jsme se poznali s Bárou. A to už jsem si řekl, že to není jako možný. Jo. A to byl ten spouštěč, kdy a Bára samozřejmě byla ta inspirátorka hlavní, protože ona už tu dietu držela předtím. A když jsem viděl, že to funguje, tak jsem zkrátka, a u tebe jsem taky věděl, že to funguje. Mě to jako hodně ovlivnilo ten rozhovor před rokem, kdy jsi říkal, já to pečivo vlastně takřka nejím, že odmítala si všechno. A já jsem zjistil... Když mám dietu, tak omezím sacharidy, ano. To je v pořádku, no. Teď nemám, abyste chápali. Proto jsem si dala ty cukry. No a já jsem teda na to najel, ano. Ale dobrý na tom je, že já vůbec nemám hlad. Jakože mě, víš, kdybych měl hlad, tak to se potom těžko jako drží. Ale my jíme hodně oříšků taky. Mm-hmm. A zkrátka každý 2 až 3 hodiny člověk by měl něco jíst. A to my dodržujeme. A já se teda cítím úplně báječně. Já a jedna, vám tleskám, jedna, jako mít jedna, vůli. Jedna opravdu, právě, že ani tu vůli já k tomu vlastně nepotřebuju, protože ten hlad nemám. A obrovská výhoda toho je, nejenom, že jsem zhubnul a dokonce to vidím i sám na sobě, jako v zrcadle, že, se, že sám sobě líbím ještě víc než předtím. Že? Ale... ale že po jídle není člověk vůbec unavený. Takže to není takový to ve 12 se najíš a i když se nepřejíš, tak si chceš dát to kafe třeba, nebo si na těch 10 minut aspoň dáchnout, nebo je to takový ten stav. Neodkrvíš tak se prostě. Ten já prostě teďka nemám, takže celý ten den je daleko jakoby energetičtější. Já ti musím říct, že ty se nám taky líbíš. A líbí se nám, jak hraješ na housle. A máme hlad po nějaké tvé skladbě. Říkám to dobře tady za nás, za všechny. No. Pavel Šporc, a co tak, to bude, Pavle, představ? No, jak jsem říkal, pamatujte si, že jsem týden na ty housličky nesáhl. Až dneska úplně ráno jsem si asi 4 hodiny zahrál.
A vlastně ono je to jedna, bych nic takového říkat neměl, protože jak mě učili v mládí, nedávej na sobě nic najevo, i když se ti něco nepodaří, nedělej ksichty, nesměj se, protože ani ta poslední uklízečka nesmí nic poznat. To znamená, budu hrát krásně a budu hrát skladbičku Johanna Sebastiana Bacha, která se jmenuje Gavota, což byl starobylý tanec, tak si můžete společně se mnou zatančit. Tak Bacha na Bacha, Pavel Šporcl. Živý potlesk pro Pavla Šporcla, našeho hosta v Radio Café Vinohradská 12. Pavle, teď, jak tě tu poslouchám, vidím, že hraješ z paměti, samozřejmě, to jak jinak při tvých kvalitách, ale okno, tedy zapomenout to, co mám v případě herce říkat, v případě houslisty třeba hrát se, asi může stát, nebo nemůže, měl jsi někdy okno? Měl jsem samozřejmě okno, snažím se jich co nejvíc vyvarovat, aby se člověk psychicky úplně nezničil, samozřejmě, když budeš mít, to znáš sama dobře, že? Pak už na ta okna můžeš myslet dopředu a bát se. A to já opravdu nechci. Nicméně okna jsem měl. Pamatuju si na jedno, když jsem hrál s Pražskou komorní filharmonií v Rudolfínu, a hrál jsem koncert Fritze Kreislera ve stylu Vivaldiho. Fritz Kreisler byl nejlepší houslista počátku minulého století, nebo kolem válek. A opravdu ten koncert je takový velmi jednoduchý ve stylu Vivaldiho, to znamená, tam se dá všechno poznat. A poslední věta bylo rondo, což znamená, že to téma se několikrát opakuje. A já jsem, samozřejmě už asi tušíš, nebo tušíte, já jsem prostě po tom prvním nebo druhém tématu skočil prostě už rovnou na to poslední místo, abych hrál ještě třetí a čtvrtý. No a teďka dirigent ten znejistěl a jenom koukal a jenom takhle pořád mával tou rukou, ten vůbec nevěděl. Hráči začali otáčet notovým materiálem a opravdu oni dělali jenom mca, tam jako nebylo vůbec, co by mohli dělat a hlavně, kde by mě měli najít, protože všechno je si vlastně podobný, že? Takže ty jako chvilku otáčeli a já jsem hrál furt dál, ne? A pak jsem se někde našel, chytil a dohráli jsme to do konce. A pak vyšla erudovaná kritika,
jak ten koncert byl krásný, jenom škoda, že jsme se v jednu chvíli s orchestrem trošku rozpadli. No, tak, takže jako ano, okna se samozřejmě stávají. Důležité, jak už jsem říkal před chvílí, je nedat na sobě nic znát, hrát dál, protože, jak vidíte, občas ani pan kritik nic nepozná. My jsme tě představovali jako muže, tak jak jsi paušálně znám, tedy ten s tím šátkem. Později ještě i ten s těmi modrými houslemi. Někde jsem četla, že jsou to housle pro 21. století. A tak mě napadá otázka, co je 21. století pro housle? No, to je samozřejmě dobrá otázka. Ty housle jsou pro 21. století proto, protože nejenom, že jsou modré, ale jsou trochu změněné, kdybychom je porovnali s normálním nástrojem, tak by bylo vidět, že ten korpus je trochu jiný, hlava, ten šnek je jinak vykrajovaný. Jsou to housle, které mi před 15 lety postavil náš nejlepší houslař Jan Špidlen, a housle, které tak říkajíc se mnou jsou spjaty. A já se pokládám taky za člověka 21. století. Já samozřejmě nehraju, nebo v 95% hraju pouze na tyhle housle, samozřejmě, ale mám také elektrické housle, na které občas hraji. A protože se pokládám za moderního muže a člověka, tak občas z té klasické hudby vyrážím i do jiných žánrů. Určitě jste slyšeli o mém projektu s cikánskou cymbálovou kapelou. Také mám projekt, nebo měl jsem projekt s Porcelain, ze kterého jsme hráli tu úplně původní skladbu. Teď mi vyšel nový single a připravuju se na velký koncert. Na velký koncert do O2 Areny 5. prosince, vlastně až za rok, ale ono to hrozně letí, který se bude jmenovat Na hraně, a kde vlastně budu já budu trošku balancovat na té hraně, především na té hudební hraně, protože bych chtěl projet hodně žánrů a dojít až na úplnou hranici houslových možností. A tam právě bude ta balanc, buď spadnu do propasti, jako, a už to nikdy neudělám, anebo naopak, já samozřejmě, jako vždycky, mě půjde především o 100% houslovou kvalitu i hudební, takže já bych od klasické hudby přes tu cikánskou kapelu až přes crossover trochu došel až třeba do hard rocku, možná i metalu kousek. A opravdu půjde mi o kvalitu až tak, že jsem požádal Michala Kocába, aby měl jakousi supervizi, protože on je člověk, který všechny ty žánry umí a ovládá. A budeme hodně prostě řešit, jak ten program postavit. My už to samozřejmě řešíme a nějakou velkou vizi mám, ale musíme to ještě jaksi dobalancovat a dodetailovat, jak se říká. Ale neskutečně se na ten koncert těším, protože to bude něco novýho pro mě, nejenom pro mě, i pro vás. Já jsem člověk, který se snaží překvapovat a to jsem dělal celý život a hodně jaksi lákat lidi do koncertních sálů, a teď tedy lákám do O2 Areny, ale lákám na program, který bude zkrátka úplně objevný. Muž 21. století, který teda má obrovský žánrový rozsah, byť hraje jen na housle v uvozovkách, tak nemusí se držet jenom klasiky, a dozvěděli jsme se, že už 5. prosince 2020 plánuje, a oči muž hnou při pohledu na tento svůj koncert, který chystáš. To je taky první věc, která vyskočí na internetu, když jsem tedy začala chystat. Tak první, já říkám, tak mluví o tomhle roce nebo o jakém, protože ještě si pamatuju 5. prosince z loňského roku a ty už máš takhle plný diář. Na jak dlouho máš takhle plný diář? I ten další rok už tam něco je? No to samozřejmě. Ono dneska se i u nás vlastně plánuje poměrně dopředu, už mám nejenom 5. prosince, už mám i další koncerty vánočního kolem Vánoc, ale v zahraničí se plánuje minimálně 2 roky dopředu, takže já na ten už příští rok vlastně mám turné po Americe s Buffalo Symphony, mám turné v Izraeli, s Israel Chamber Orchestra, měl bych být dvakrát v Číně, jedno velké turné a jeden koncert a spoustu jiných akcí, takže já mám celé jaro a vlastně před létem mám tak
takřka plnou už teď, což není špatný. To není, to je nádhera a rádi to slyšíme, jak se ti tam vejde ta tvoje charita. Já jsem tě představovala jako muže s velkým srdcem a ty se vlastně v tomto směru velmi angažuješ. Centrum pěstounských rodin, pokud platí, patron festivalu Hudba Znojmo, Kocianovy houslové soutěže, patron umělecký ředitel hudebního festivalu Kocianovo Ústí. Tak také tam občas já asi si musíš toho, nějak zafungovat. Já toho samozřejmě dělám spoustu a kromě všech těch věcí, které si a těch benefičních a karitativních a ředitelských, tak mám ještě agenturu svoji a starám se naše absolutní hvězdy, Janu Bouškovou, harfistku, Janu Šrejmu Kačírkovou, úžasnou sopranistku, která má dvě tálie, Lukáše Somra, kytaristu a skladatele a Zemlínský kvartet, to je jeden z nejlepších smyslových kvartetů světa a další a další. Takže já jsem ještě do toho takový manažer, nebo se aspoň o to snažím, protože využívám samozřejmě svého jména, kontaktu a tak dále, ale je to taková mravenčí práce, opravdu to jako není jednoduchý, takže kromě hraní na housle, tak ještě dělám tohle a samozřejmě se snažím být co nejvíc doma, i proto se z každého koncertu vracím, abych ráno u těch holčiček mohl být a dát jim pusu, než jdou do školy. A pak ještě s nimi cvičím na housle a na violončelo a je to, můj život je zkrátka, myslím si, docela naplněn. Plný a šťavnatý. Ano, je krásný. Jsi rád, že vlastně ta tradice té profese bude pokračovat v holkách? No, přál jsi to? To je samozřejmě otázka, jestli bude pokračovat. Ještě mají čas se rozmyslet, co budou dělat třeba na střední škole. Nicméně hudební talent určitě mají. Mají i Sofinka, ta nejmladší, má i herecký talent po Báře a po jejím rodu samozřejmě. Ano. A Violetka ještě do toho, a to i vlastně Sofinka, krásně zpívají. Takže oni mají poměrně na výběr. Na druhou stranu vidí, jak obě ty profese jsou náročné. Violetka, co houslistka, vidí, co já všechno pro to musím udělat, že to už dneska není jenom o hraní a o cvičení, ale také samozřejmě o nějaké prezentaci, o tom neustále sedět u počítače a i když má člověk kolem sebe tým, tak stejně spoustu věcí musí udělat sám nebo říct týmu, jak to, co by měl pro něj dělat. Je to opravdu, dřív to bylo tak, že člověk mohl sedět a čekal, lety. A dneska je to prostě úplně jako jiný typ a je to opravdu svým způsobem biznis, i když se snažíme dělat hudbu a krásné věci a hluboké věci, tak stále tam ta biznisová stránka věci být musí a dneska je to hodně o té prezentaci. Mně šlo vždycky o to, abych hrál co nejlíp na housle, ale vlastně i já jsem příklad toho, že ta prezentace je potřebná. Dělal jsem to s vyšším cílem, ale potřeba to bylo. A ty holčičky to obě dvě vidí, kolik je to strašně moc práce. Tak uvidíme, jestli u toho zůstanou. Každopádně láska k hudbě myslím, že jim zůstane, protože necvičíme nějaké enormní množství hodin, nestekají se, když jdeme cvičit, chodíme na koncerty, chodíme do divadel, takže ta kultura od nás, od obou tam samozřejmě v nich zůstane. Mluvil jsi o konzervatoři, o AMU, mezi tím si navštívil teda Ameriku. Je to potřeba více škol, více učitelů? Člověk by si řekl, že prostě talent a cvičit a nějaká doba, nebo je potřeba prostě hledat různé směry? Já si myslím, že je potřeba hledat inspiraci. A každý ten pedagog ti dá něco jiného ze sebe. Já jsem byl ve Spojených státech 5 let, učil jsem se tam u 3 hlavních profesorů. Každý z nich mě učil něco úplně jiného, stejně jako profesor Václav Snětil tady na akademii. Skutečně úplně jiným způsobem i na konzervatoři. K těm houslím. Ano, Václav Snětil mi dal takový hudební přehled a takový základ interpretace, řekněme. Schmidr v Dallasu mě učil zase absolutní detaily. My jsme pracovali na jedné frázi třeba od začátku Čajkovského koncertu hodinu, celou hodinu na 10 taktech třeba. Jo, to jsem nezažil. A Dorothy Delay na Juilliard School společně s Masao Kawasaki, ti mě zase učili jakoby tvořit velký, vlastně tvořit tón a mít velký tón, aby mě právě i v té Carnegie bylo slyšet na úplně posledním místečku. Každý mi dal opravdu něco jiného, ještě se samozřejmě jezdí i na mistrovské kurzy, tam zase jsou inspirace od jiných učitelů a tak dále. Je to takový docela dobrý mix, ze kterého jsem si myslím to nejlepší vzal.
Ale je pravda, že někomu stačí jeden učitel, jeden pedagog, třeba je nejlepší houslista asi, který kdy žil, kromě Paganiniho, o kterém nevíme přesně, jak hrál samozřejmě, ale byl Jascha Heifetz, Rus, a vlastně Američan poté, a ten se učil jenom u profesora Auera, což byl takový významný učitel, a skončil u něj, myslím, že ve 13 letech a byl už tak geniální tenkrát, že už nepotřeboval vůbec nic a začal jezdit po celém světě. Takže no každý to má individuálně. A ty máš pocit, že je ještě něco, kam by ses chtěl dostat, co bys chtěl objevit, ať už v technice, v hudbě, v žánru, nebo v něčem možná, ale úplně jiném, třeba mi řekneš, že chceš, já nevím, skočit padákem. Nevím, prostě to zrovna je něco. Není úplně ono, a nevím, jestli to mám, já vím, ve smlouvě pojištěný. To byl opravdu jenom příklad. Jestli jsem pojištěný na padák. Nicméně, já mám samozřejmě svoje sny. Ty sny se různě mění, nebo respektive oni se plní, takže a stále přibývají nový. Ten nový sen je ta O2 Arena třeba, že? Takže to bude velký. Stále mám co zdokonalovat. A to je věc, která mě neustále žene dopředu. Já bych nechtěl ve 20 už umět úplně všechno, protože nevím, co bych dělal, asi bych se nudil. Mě baví cvičit na housle, neskutečně mě baví vymýšlet, psát hudbu. Konec konců ta skladba, kterou jsme teď slyšeli, jsem napsal, jmenuji se Magical 24. Píšu i klasickou samozřejmě hudbu. Mě můj život jakoby hudební opravdu baví a stále vidím, znám své limity a stále se snažím překračovat a těším se do budoucích měsíců i let. A já se těším z toho, že si ještě stále si a za chvilku byl naším hostem v Blízkých setkáních na dvojce v kavárně u nás na Vinohradech. Tady máš skleněnou kostičku. Krásné. Na památku. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.